Takže přátelé, my jsme dotočili už, nebo dohráli pátý akt a to znamená jenom jediné, že před námi je šestý akt. Nevím, jak dlouho to bude trvat, ten předchozí akt nám trval přesně hodinu 40 minut a já jsem to nerozdělil do dvou dílů, takže tam máte jeden takový special dlouhý díl. Tady nevím, jak to bude, no možná, že to rozdělíme na dva, nevím, jak je vůbec dlouhý, on se to nepamatuje, ale říká, že to, no, že nejdýl nám bude trvat ta Lilith. Hele, já jsem na to koukal zhruba hodinu a půl, by měl trvat ten akt, takže to asi rozdělím do dvou dílů. Tak jo, hele, jdeme na to, my jsme se mimo natáčení jsme se trošku upgradeli zase, já dám na stranu kameru, jak můžete vidět, upgradenul jsem se zase všechno sám na sobě, plus jsem tam teda dal nějaký ty sokety, kde zase do toho nějaký ty lepky. Díky tomu jsem si zvýšil armor, já už jsem to cítil minule, jak jsme bojovali, že už jsem daleko odolnější. Tak a my jdeme teda tady na úvodní quest 6. aktu. Doufám, že to asi nebude tak uměle protahovaný, jako byl ten předchozí akt, ty vole. Lorath and Donan have gone to Caldéum. The knights... Všimněme teda kam to. Kam mám směrovat. Ještě, že máme ty koně, ty vole. No, uvidíme tu Lilith. On říkal, že prý ta Lilith je docela peklo, no. Kurva tady. Sanctuary is torn asunder. For eternity. Nobody wants that. I was flying on my own. At last, the knights are sacking the place. Is Lilith here? Yes. Zase musíme prohledat kolečko. Jak to, že tady je tolik tý krve, co se stalo? To je, že neřeším ten lore, no. To bude až ty další série. Tam se na ten lore pořádně zaměříme. Jo, musíme tam tudy, no. Ondra našel tu správnou cestu. Já jsem čekal, že doma až mi dojdeš a najednou se to zmenšilo. Tančí, tyjo, co to bylo, je. Ty mutanti jsou fakt jako docela creepy. The time of prophecy has come, knights. Lilith flees to the gate to hell. I will slay her in that cesspit she calls home, and open the way to the heavens. All is as fate decreed. Ah, Inarius. Piercing hatred. Calmo. You who die in battle today die heaven-bound. Rally the troops at the palace. We march on hell. Na něj jsem úplně zapomněl, kámo. Ah, the Horadrim. Always chasing after the battles of your betters. But the angels don't need you. The stone, Donan. We don't need the bloody angels either. The hubris. You boast of a mere fragment of what this once was. The world stone. Debased in the hands of fools. Lilith dies by my blade. Prophecy has foretold it. Sekec, kámo, sekec. To se zřejmě, já jsem úplně zapomněl na to Inarius, ne? Že vlastně v tom hraje taky roli. Kdyby bojoval s náma po boku, hej, to byla mrdá. Astaroth and Nandariel both. If we can't find that stone, you might be our next best weapon. Ty to zase nějaké polizačky tam. Ty ne. Počkej, on je sám, ale. No, je s náma, ale myslím, že mu vůbec neubírá. Ty tam máchnul, když už byl mrtvý, málem trefil mě. Útočí přímo na ten jejich klášter, jo. You've come back to us, and not alone. Blessed be the light. The Father will deliver us together. He seized our soul stone. His is the will of the light. You still believe that? How can you doubt us? After everything we've done for you and Yorin. At least he doesn't have to see you like this. Stand down, brethren. Easy. Sin reaps consequence. I have faith the Father acted righteously. We want to stop Lilith. Sends you. Unbelievable. Inarius awaits us at the mouth to hell. Teď budeme muset chránit, ne? Unnecessary. Tak doprovodíme ji asi nahoru. Jo. Ty stráži ne, tam nic nedělají, jenom všechno mi zase. Tady. Ono jich šlo 6 po jedné mobce a musel jsem tu mobku dostřílet já prostě. Mám pocit, že my musíme teď ještě jim otevřít. Zastavili, proč nejdou? Neseptej. Pálo. Vyčujna. No taky bublí. Tohle neříkej mi. Víš, že já jsem se musel vrátit, aby oni začali pokračovat dál. Vyběhli tady další mobky. Ty vole. Teď až musím mít nápad. Zaleš tam sám? Jo, snad jo. Jseš tam nahoře furt, viď? Jo, jo. Já tady mám dvě velké mobky na zabití. Tak se je nahoře, já budu chránit tady ty dole. Zvládneš to? Jo. Už jsou skoro mrtví. Čekaj, budu se taky nahoru, oni tady jsou nějaký. Dobrý, já to přelezu. Kde? Tady ho mám nahoře. Tyba. Tyby, tak on tady lezou taky. A tady je zeď. Joj. No tady je taky další. Co tam dáváš? Dobrý, že mám ve čtvrtce života. Ještě like, to je úplně jak hoven. Cože? Že jich tady mám taky jak hoven. No a teď se vem, že normálně bychom museli tady nahoře zabíjet společně. Pak se vrátit dolů, pokračovat s nima dál. Vlastně takhle pokračuje. No to je zeď, takže čekám na tebe. To je takhle. My nemůžeme pokračovat dál, ale já je tady ochraním. Já jsem chtěl skočit, ale lezu zpátky. Jo, už se rozhodli, že můžu. No, by tady bylo úplně fakt ranec. No, asi takhle nějak. Co je? Pojď. Tohle... Už se zase zastavili. Ježíš, my musíme stát přímo u nich. Čeho jsi se pozdělal přece? Nazdar, Milané, čau. Jsme v posledním aktu, kámo. Ty to máš tam nahoře, nebo? Já nevím. Jo, asi nahoře, no. Jo, tady to je. Musím čekat na tebe. Ty brďo. Teď stojím přímo pod tebou. Teď. Ano. Přesně k tomuhle jsem je potřeboval. Jo. Bych teď musel sejít zpátky dolů k té bráně, abych jim mohl projít. Milane, přiznám se, že jsem ještě nezačal tu sérii. To si chci právě udělat, až budu volno. A dnešní volno jsme investovali tomu dnesnému streamu. Jo, teďka tudy. Tady půjdeme zase okolo jednoho toho oltáře. Tam asi něco bude. Jo, ne, je tam v rohu. Co tam je v rohu? Ten oltár. Jo. Já myslím, že něco questovýho. Ne. Je tady větší hovado, ty zmrde. Jo, aha, já si tam hraju s červama, ty máš takovýho vůčka tady. To právě. No, počkej, tudy. sezóně je 300kový boss sezóny. V druhé sezóně je to 100kový boss. To je ten, jo? Sezóní, no. Au, on mě sežral. Dumlá mě. Uj, teď mě vybil. Ne, to už, to se poblil jenom potom, už mi vypli. Jaj, teď zase mě. Jsem velký, ty vole. Ty nevidíš tu hubu, co má na tom pupku? Tak se mu tam nemůžu vejít. Jsem no. Snorlax. Ty nevím. Poj. Pobyl mě. To máš tu chudu. Já se můžu hýbat, ne? Jakámu oboručná sekera padla legendární. Musím ať nějaká fakt hustá. To není. To je nějaká zračka. To je v prdeli, jo. Je to sračka, povídali. A to je portál. Já jsem, že jsem ready. Jsi taky ready? Co si to mám vysvětlil? Jdu ti v patách. If Inarius has it, let's take it back. It is the only way to guarantee Lilith's defeat. No, not Lilith. You're all wrong about that. Čiže mám to rychlý běhání. The prime evil. You know his powers of manipulation. His hatred has already poisoned us. Even když jsem vzal červený oblečení. A že na mě není vidět ta krev. Jo, takhle. No tak z toho důvodu já mám hnědé kalhoty. To možná bude cutscena zase. I can sense your fear, father. Jasně, takže ona otevřela vlastně tím klíčem, co měla od Horadrim, viď? U bránu. No. Jde se dovnitř, bude prdel. Kámo, tak to je to úplně hustě. Koukni se na tu mapu. Čím to je, ne? Jo, v té agonii, ne? Tam je ta hlava. Hej, to peklo se jim povedlo, kámo. Také přesně jsem si představoval lidský peklo. Protože to je peklo. To je psychoagonie. Proč je to tady level 45 plus? A jo. What the fuck? Neměl jsi to říkat. To jsem ve stresu. Takže mi chceš říct, že ona bude 45 plus? Máme... To jsme žádný mejdla, vole. Jsme skillaři, víš co? To je tohle tomu. Jsme to bude hezky XP, víš co? Jaj. Jak si mě přitahovali. Jak horký brambor. A hezky to je XP, víš co? Já jsem... Lektvároš, víš co? Pardon. Jsem nechtěl. Ten. Já pro nás oříšek úplně. Hejď. Jo jo. Co nám to tady padlo? Po 41. Ty vole, padají mi tady věci pro velký levely. No, ale už ti padají lepší, ne? Jasně. Přemýšlet nad tím, že poruším dohodu, co jsme měli na dopad. Jo, jo, klidně to poruš. V tuhletu chvíli, jo. Teď mi to vůbec nevá. Nafrkej si tam ty skill pointy, dej si tam všechny vylepšení, co můžeš. Všechno si to tam namrskej. Jo. Hej, proč se mi to podává tohle? Tady mi padly rukavice. Tak máš to tam nafrkaný? Mám to tam nafrkaný. Dobře. Tak 10 skill pointů je 10 skill pointů. Hlavně do toho, do té mojí otravy. Ten zmrt, tyhle, pořád... Nic neubírám vůbec. Jo, já tam měl taky jednoho. Co to je? Já teďka, já vždycky, když otevřu inventář, tak je tam vždycky skill. Tak tam jsou skilly. A ne ten charakter. A občas se mi to taky stalo, že se to tak už je... Kličlo. Ne. Co to je tady to, ty vole? Vypadnul luk. A dobrý. Přidávám mu plus 200. Do damage. Tak to je dobrý. Takže když nám to nepůjde, budu do města přes zbroje. Tady ten zase ten prastitřask, ty vole. Dobrý. Jsem vás do té blbosti, ne? To taková divná truhla. Co to je? Co to tady nabralo? Co? Tak to ani nepostřeh, jo? Tak tě zvednu. Okay. Jsem nahoře. To je trošku nefér, že ti to šouplo dopředu, ne? Veď. A to bylo fakt rychlý, tyho, to jsem ani nepocit, už jsem tuhej, tyho. Celou dobu v pohodě, ne? Pekelný oheň. Demons. teď, ty. Nebo to bukne, vole, on se můžu mlátil, ne. Ty se to vyuhnul. This is where the proper battle was fought. They didn't stand a chance. Fodder for a broken angel's ambitions. Keep moving. No, tady leží. Salvation is... Yes, but keep your guard up. Pekelní zasranci. Držím se to, jak můžu. Je to peklo, ale... Dávám si to. Zase ne. Já občas zasunu jako nějakou šipou. A tam mě vypne. A nebo jsem to nepostřehl prostě. Je to možný, že to dostal nějaký kryťáký káčko, no. Celou dobu jako to nějak se jako uhlídávám. Jo, mi padají věci, co jsou na vyšší level. To mi padla zbraň, takže dobrý. Mám rukavice, co mi padly. Peští. To byl nějaký boss nahoře. Mám být asi nahoru. Jo, aha. Já jsem zůstával dole, jsem čekal, co bude, no. Doufám, že než tam dojdeme, tyhle, na tohle, tak budu 40, jo. Kouzlo. A to ještě nějak funguje. Funguje, ale máme ho za zády. Jak se nás pořád přitahuje k sobě, jo? Not for long. Let's find another route. Vidíš to, že to docela jako jde. Za chvíli umí 39. Dobrý. A to je to nějaký velký. Hm. Tak se mi to nezbývá. Quickly. Říkám, že to je dobrý. Jo, počkej, já jsem musel vyprázdnit. Já mám taky plný inventář, no. Dobrý, tak jdeme. Jdeme na to. Máme kovárník. Tak já už jdu zpátky, jo? Jo, já si musím jenom dělat důvody do toho, do luku. Dej si důvody. Tady koutě nic, tady to nic. Já tady u nich počkám, jo. Měl bychom být tak zrovna v půlce, tam pak bude taková velká cutscena, tak to je přesně půlka tohoto. To kurva... hipstery? Ano. Je tady se křmezit. Nevím, jestli si to všiml. Au, všimnu. Tučem mě to do hlavy. Na mě přestane slintat. Jo, tady tyhle nějaký humus. Tady na to bacha, no. Aj. Tohle pak ve finále bombo. Nějaká obouručka, legendární. Ať je pro mě. Jo, kámo, dává plus 86 damage. A já si ji hned mrsknu. Já už nemáš červený kameny, jen tak jako na zahození. Čekaj, já si mám skill pointy. Musím si je dát tady do tohohle. Poison creep. Počkej. Jo. 2. Ne, doplna, jasný. To ne, nemáš nějaký červený kameny? Nemám, já jsem je tady zahazoval na zem a už tu nejsou. Proč jsi zahazoval na zem? Protože jsem je nepotřeboval. Tak jsem nedal mě. Mě přece. Bože. To je týmový parťák. Úplně jako budu. Je, to jsou ty dveře, co se otvírají jak prdel. Aha. Má. To je hezká kacena, Ondro. Moc hezká, dej si hezky uveleb. Tak přátelé, nám se to během cutscény nám ta hra spadla. Protože Blizzard, víš co? Takže jsme to museli načíst znovu. Takže my jdeme na tu cutscénu koukat znovu, vám jsem to vystřih, takže uvidíte tu cutscénu teďka poprvé. Tak snad teďka už to bude dobrý. True in his holy name. Let Do you remember them, Inarius? The whispers of the damned. Words will not save you. Show yourself. So, the soldier returns, and with such purpose. No longer the conflicted soul I left behind. You deceived me! Created. Sanctuary is an abomination! And our son. I made it right. To satisfy the heavens. Tell me, did they rejoice? No, they do not want you. It is done. It all ends with you. No. We made a choice, and that they can never forgive. No matter what you tell yourself, or who you sacrifice. Silence is their judgment. But I set things right. What more would you have me do? Tell me, please. Tell me. The heavens do not speak to you anymore. Heavens, protect me! No, you belong in hell. Jakože hoši, Inarius, vole, dostal na prdel. Ta ho docela podělala, ne? Decentně. What? Tak to jsem trošku nepobíral. Každopádně, kacena úplně epic. Už se těším, až budu řešit pak ten lore, jakoby víc. Do hloubky. No takhle má chodit celou dobu, vole. Hej? Jo, že mu nestíháme pomalu. Co to je? To je ovladač na hvězdnou bránu. No jo, vypadá to tak. I know what happened the last time the eye was used. I know it didn't end well. Do you have a better idea? Any of you? That's what I thought. To je hustý, no, tak celou dobu tam bojujeme s monstrama a nic a Sloup ho zabije. Další sloup. Takže to zase bude všechno na nás. Já si nemyslel, že nám budou pomáhat. Já myslím jako, že Inarius je dead. Jo, takhle. No. Donan, you're bleeding. I'm fine. Co to mám za zbraň? But Lorath is right. The eye is the only advantage we have. The only way to find Lilith. There is no time to waste. Já už si můžu oblíknout tady tu chestku. Ta přidává 157, kámo. Jo, tak ty kameny, co se hodil na zem, tak já jsem je nakonec sezbíral. Jak jsem tam sekal, tak já je mám u sebe. No tak vidíš. Já pojď, ty jsi tak na hovnou. Ty hlavy tam. Prej, kurva, jak to bylo? Šmírák jeden. What the fuck? What is this? Where am I? A prisoner in your own mind. I could keep you here forever, but I will offer you a different fate. To bylo úplně divný, hej. You could be Sanctuary's greatest protector. Jsi to viděl takhle? Ano, abys to pochopil. Tak, aby jsme ji nemohli zabít, tak nás tady uvěznila. Navždy. Aha. Tak to si dám skill point. Vidíš to, já mám taky. Navždy jo. Hm? Tak to se nedotočíme dneska, ale. Nějaká mezidimenze, jo, teda. No. Takže chápu to tak, že ona se nás teda vážně bojí. Jo. Když nás tady zavřela, aby jsme ji nemohli zabít. Asi tak. Vím, že Inarius se si k sobě pustila. A nás ne. A nás ne. Nás se snaží zbavit. And yet you stray from it at every opportunity. And people submit to the world through a child's eyes. But you know, it is all an illusion. The Horadrim know the truth. Jaj, Horadrimové. Ona je postavila proti nám. I dimenzi. No to je dokola, není nic. My teď tady vidíme to, co se stalo. Jasně. Jo, tady je ten v tom stromě. Byl ten Bigol, jo? I was too late. My son was wiser. No, to byl ten Rasmus kněží. In his nature to be a shepherd either. His prophecy was a warning, but rather than use it to unite Sanctuary, he let it breed chaos. Inarius, Elias, Lorath, they wanted so badly to see their own meaning in the prophecy. They were blind to the simple truth of it. We are prisoners of the eternal conflict, the pawns of angels and demons. It will always be a part of us. We must fight to survive. It was so human of Inarius to think the prophecy was all about him. Or perhaps your kind inherited that vanity from him. Blessed Mother, save us. Už je zase taky dead. Elias thought I was the one to save Sanctuary, but he was wrong. A human must lead the flock of humans. no one's savior. A true shepherd never thinks so. But look at your life. People see hatred, destruction, and terror are forever. We will always need to fight them. But we can turn the tide of the eternal conflict in our favor. It starts here, with Mephisto's destruction, and you will lead the battles to come. Simply take my hand. Fight the Sanctuary. I will stay in the shadows. I will never take your hand. Then this is the future that awaits you. Oh, Lilith. I will keep you shackled here forever. To se nás zkouší tady, ty vole. Teď to řekla, že tady budeme stát. Ty? Tady budeme na... Co tady budeme? Navždy, říkal. Jo. Co ti připomíná červený portál? Červený portál? No, ten, kterým jsme teď prošli. No, tím jsme přišli do toho pekla, ne? Ne, ne. Tak mi to řekni. Někdo jiný nás táhl červeným portálem. Jo, ten vlk vlastně. Do not cower. I've come to free you from this trap. Why do you keep helping me? Look where we stand. I saved you in this dismal little cave because I sensed you could end Lilith. And that is all I want. I won't lie. There will come a time when we are enemies. But like it or not, right now we need each other to defeat her. Look me in the eye. The path ahead is steep. My blessing will guide you. Tread without fear. Nevím, kolika jsi z toho rozuměl. No, jako pokračuj. On se, jako my jsme se ho ptali, proč to, proč nám pomáhá. On kvůli tomu, že chce, aby jsme ji vyřídili. No jasně, on se pochopil. No, a on říká, že jednou přijde čas, kdy budeme nepřátelé. Jasně, a teď nás potřebuje. Teď nás potřebuje, aby jsme ji zničili, protože on je... Já nevím, jak je to přesně, jestli on je prokletej do toho vlka, aby ji nemohl zničit, nebo jestli v něm je schovaný, aby ona nemohla zničit jeho. To už si nepamatuju, jak je přesně. Takže on potřebuje, aby my jsme ji vyřídili, aby on se mohl vrátit. No každopádně, pak až budu dělat tu lorovou část tohohle této série, tak tam si to teda uvedeme úplně napřesno na pravou míru. Ale to ústí, no, je to ústí. Создаем ее разобивку. Nevíš, proč jde po mně? Nevím. No, to už to není. Ten poslej s tou jsem teda fakt zvědavý. No, dlouho jsme neměli Eliáše, vy? Takže po pátý. Jo. A tak to je jenom... jako halucinace. Ten... No ale i tam, že jo. Jen nás trénuj, ať máme aspoň 40. level na tebe, ty svině, vole. Hej. Teď o něm mluvila, víc? Teď jsem jí nevnímal, já jsem se tam vyhejbal. Na chvíli ty pcelky nestíhám číst. Ještě přemýšlel nad tím významem. Ale oni jsou ve slabší podobě. No, snažím. Vím, že ty celou dobu zabíjíš tím bose, aby si s nima pak fajtil znova. Prdele, já se tam celý zůstat. Ve většího bose na menší místo nemohu dát. Teď kousek dál, ale je to tady širší. On za náma dojde. No, tak se z toho dostaneme. Take it and set yourself free. Jo, ona pomohla se z toho dostat. Co tady bulíš, vole? No tam ten natáh brka. Byl to ten natáh brka. Jo, tak ještě ne. Pardon. Tak si natáh jako brka. Tím. Tam se natáh brka. Aspoň vidíš, jak by ty postavy přirostly k srdci během toho příběhu. I'm too damn old to hold your body out of hell. So move your hand. Let me see. I haven't taken orders from you in years, Lorath. I see no reason to start now. You should have come to me instead of the cathedral. I would have shown up for you. Shared your burden. I know. And perhaps things would have gone differently with Skosglen. And with Yoren. Was it enough? Will he think it was enough? Tak teď. Yes. More than enough. Ale jsem to fakt smutný, protože myslím, že to byl jediný týpek v té hře, který byl aspoň skoro tak tlustý jako já. What did you learn from the eye? Lilith tried to trap me. Before that I saw her. Tak přátelé, co nás čeká, co nás zamine? Jdeme zase do nějaký žlutý kolečka. Se podívám na tom věc má nikajíč, nemám, dobrý. Tak upřímně jsem fakt zvědavý teda, jaká bude. Ten palác nejde vidět. As should you. If Lilith takes my essence, Sanctuary is lost. What do you propose? No proposals. I offer only my aid. This leads to the Cathedral of Hatred. But you must hurry. Lilith is almost there. Mě zajímá, jestli pak udělám třeba nějaké osečko, kde se proti němu pak postavíme jakoby po tom, co nám pomohlo, víš co? No, vzhledem k tomu, že to tam říkal, že přijde doba, kdy budeme jako nepřátelé, tak já to očekávám, že to tak bude. A? Je, tím musím dohnat. Think carefully. That path would lead to failure for all of us. Look what I say. To vypadá, kdyby tam byla nějaká rohatá hlava. No, nejsem si jistý, není to Mephistová hlava? Ne, to vypadá jinak trošku. Podle mě to vypadá spíš jako hlava Diabla. Nebo je to fakt on. And leave Lilith here. She'll catch you before you escape. And if I'm trapped in a stone when she does, she will take my power. So don't let your hate for me blind you to common sense. Nereus, I can't trust my thoughts about Mephisto, but I trust yours. Do what you think is right. Your lives and those of all humanity depend on what you do next. Choose wisely. That worked. Come on. Lilith will hunt us down. I must end it. Myslím, že už jo. We'll make this right. And we'll wait for you at the chapel. Better not be the last time I see you. Understand? Ta muzika jak se změnila úplně. Dobrý den. Kdybyste si chtěli dát s náma kafičko? Ne? Ne, no. Tak uděláme kafičko z ní. Dobře, začni, já zdrhám. Za stranu a za lidi. Tu máš. Kolik si dáváme pokusů? Tu máš. Neřeš pokusy, sekej. Tu máš na guláš. Lidi, pojď. Ale nechápe vůbec. Sekej. Tam šla zase tam pizda, vole. Ne. Tady. Mám štít, je to dobrý. Zasekáme. Opa. Jedeme. Vůbec, pohodička. Dobrý. Vůbec nemohu. Ani to bude, vole. Mluv za sebe. Nejsem takový týpek jako ty. No zabučka tady to, ty vole. Nevím, já se snažím, abych je trefoval oba dva na jednu. Jo, tak je, no. Ale za chvíli koukat do hlíny. Jo. Já to dostávám přes párek jak svině, kamaráde. proč, já si to pamatuju horší. Že to jsem nebyl s tebou já, víš? A ono je možný, že my jsme to jeli jakože na tu dvojku. Já mám za to, že ona ubírala pak to místo, na kterým se chodilo. Klikám je, ty vole. Světě vyhraje. Světě na mě, tak, opa. Já jich mám ještě pár zase, jo. Dobrý. Zavolal Beďu, víš co? Já je volám Beďu, skočil. Jak se ty? Chlapice jedna. Tohle kolečko voláš, můj tady byl. Tak. Se proměním ve středu Peťu. Hopa. Tyba, to je hnusný. Teď jsem to vyplejtal, ale možná nazad bude. Tak, a běž. A jaká byla, vole. Kde zničala máda? Ne, pokračujeme. Hej, ale to jsou podělávky tady to. To si já prdel, to silně, vole. No tak ty dostaneš dvakrát ještě víc, ty vole. Jo. A tak budou zůstávat na zemi ty vředy, ne? Mám pocit. Jo. Teď už ubírá. Velký množství, kde bojovat. Jo, ono to lizí, tak já nevím už. Já si právě pamatuju, že dělala tady ty velký plošňák. Juj. Jo, a už se odpadává. To je pryč. Nebolí, nebolí. Au. Už za sebe, já mám jenom 5 lahviček. Jo, já už mám jenom 2. Stejně se jí nebojím. Je ti jasný, že tady ti nezvládnu zínu. Nebo zvednou. Ale 2 lahvičky. Je, jsem tě vzal. Ne, padá každému zvlášť. Jo. Do prdele, kam to střelil? Tam je jedna jediná mobka a on to střelí půl metru vedle ní. Dobrá. Je, pryč. Já jsem to prošetat na tebe teďka, ty vole. No. Hlavně ono jak furt odřítává, ne? Pozdraví, dámy. Čau, čau, Jaroslave. Teď jdeme, co se děje, kámo. Já nemůžu teďka číst chat. Omlouvám se. Dejte se mě. Jo, pryč to. Ona svině jak nás tam naláká, ne? Jak no, jestli jo. Nesem ten bordel, místo toho chcem utít. Ona to pak sebere. To místo. Tady ty ohničky ven. Já už mám tři lavičky. Kurva lihet, dřevy. Uj. Jaroslav pryč, sorry. Ne, pojď. Was meant as an escape from the eternal conflict. And yet, here we are again. I gave you free will, and you've squandered it, wasting it on a crusade you don't understand. You chose tyranny when offered freedom. A poor legacy for my gift. Without me, you would have no victory. And its cost will be more than you can pay. Ty tady? No já ti nevím, kamaráde, jestli ty vole to bylo dobrý jako s tím Mephistem se spojit, protože já si myslím, že možná on bude ještě větší průser jak ona. Každopádně Jaroslave, ahoj, vítám tě. Hej? No, ona to tam zmiňovala. Že něco ve smyslu, že jednou za to zaplatíte. Jestli jsem to dobře pochopil. Tak ale víš co, myslím si, že co jsme měli jako dělat, ty vole, ona chtěla zničit Sanctuary, anebo tohle to, víš co, takže jako se nevybereš. Máme zaplatit teď nebo až potom? S tím, že aspoň takhle máme nějakou naději. It is done. Lilith. Now, we are truly alone. The creators of Sanctuary, angel and demon, father and mother, are dead. They made us. Vlastně, jo, otec i matka jsou mrtví. Ty, co vlastně založili, díky němu vlastně existujou. But is there any truth to Lilith's vision? This mad idea that we can escape the eternal conflict? Or will we walk the same path of all children who rebel against their parents? So often we simply become them. These are not questions befitting an old man. Musím uznat, že ten příběh je daleko temnější, než byl ve trojce. Ve trojce byl takový přímočarej, prostě Diablo není Diablo. Tady jsme se zabili vlastně naše stvořitele. Tak byli, jaký chtěli, díky nim jsme byli. Hej. We will find a way. We have to. Tak jdeme ještě odezat tamhle. Já se podívám, co mi to popadalo. No, to, že jsme zabili Lilith, vole, tak jakože bych se z toho nějak posadil na prdel. No, to je jedno. No, musíš to brát, že ti to padá na tvůj level. Jo, jasně. Mám, to je tak dlouhý konec. Tě je mrtvá, hotovo. Will this never end? Lexus? Ne. Já jsem chtěl říct, co tam před tím napluješ. Josef, what do you want? Step aside. I'm here for the Horadrim. Can it wait? I'm off to bury a friend. We'll dig his grave for you. Well, that's kind. But who will dig yours? What? What? To byl ten, co nás tam na začátku zachránil od těch, jak nás tam ves na té káře. They were not our enemies. They were fools. I don't have the time for it. I am going to Skosglen. Donan deserves to be buried with his son. I thought the dead deserve nothing, while the living are in danger. Wise words. But I have a promise to keep. That's why you must ride north, ahead of me. If the cathedral doesn't have her yet, Nereus might head for the vault. Find her. Once you're together, meet me at Donan's estate. To ještě krásně to také to zaokrouhl tím 40. levelem, to je bomba jako. Já si to tam rovnou to namasknu tak. Dostal jsem 40. level, super. Se podívám, jak to je s tou kampaní. Co je ten quest, co nás tam teďka to odkazuje? Dobrý, hele, tak my ještě dáme teda ten epilog, to je vlastně jenom závěr celý té kampaně. Když to završíme. Tak, já se to označím, tady. Máme na to kuňa. No, my máme zase chuť, Jaroslave, potom dát zase někdy Bat of Exile. Počkej, vrať se, no. Ono ti to táhne špatně. Nevím proč, ono to tam označíš, to místo. A ono ti to táhne jako okolo. No. What I expected, but let's not give up hope. I thought you'd know me better by now. I am my mother's daughter. Pokud vás nám mluví? Jaký ženský hlas? No to byla ta, co jsme jí pomáhli od začátku, ne? Jo, že jsem ji nikdy neviděl s náma. Jo, tady budeme cestovat sem tam, ne teď. Okay. Já slepej nebo kam nás to táhne? No tady zase zpátky. Tak jdeš sem nebo? Počkej, já tě nevidím a nevidím kam mám jít. Tak možná ten prolog má každý solo. Tam jsi šel? Mě to táhlo ven, mi to ukazovalo. No lidi, jsem venku. Jsi venku? No. No a tady, tam nahoře ty mě nevidíš. Tam ukazuje i ten quest. No. Já... Jo, tady, už tě vidím. No. Jsem portní. Jinak samozřejmě tady v té sérii šlo jenom o to prostě dohrát a završit tu kampaň s tím, že ty veškeré věci kolem, které tam jsou, tak samozřejmě budeme dělat taky, jo, pojedeme všechny dungeony, budeme prostě pracovat na tom endgameu, na těch collectibles věcí, jo, asi to s Ondrou i natočíme, myslím si, že s tím nemám problém, viď? To jako natočit. A s tím, že teda já budu pro vás potom ještě připravovat sérii, která bude opravdu zaměřená hlavně na ten příběh. Já jsem docela achievement. I spent a lot of time learning this code, so I hope you remember how to read it, Lorath. Because you are the last Horadrim now. My mother would have wanted me to stay with you. She believed the Horadrim had all the answers. I don't know if she'd recognize this person I'm becoming. For me to think about her right now, but then I remember you and Donan. You weren't all-knowing, Horadrim. You were bitter. You were uncertain. But you were always true friends. That's what I hold on to, because there is so much further to go. Your imperfection gave me hope, and we will need it to face what comes next. To face him. And his brothers. I don't know how much time I have, but there has to be a better answer, and I have to find it. Alone. I know he'll want to go with me, but people have already died because I was not careful enough. I can't risk you too. If I've misjudged, the world is going to need you to survive and clean up the mistakes I leave behind. I know you don't want to hear this, but you don't get to quit. Not again. Wish me well, Lorath. Because if everything works out as I am hoping, we will never see each other again.